Čusy, já jsem Šufrýka a dneska do Šufrýku z Minecraftu zase s Martinem. Maloj. Máme tady dneska zase Mekáč, jako McDonald's Mystery 2, chápeme se. Ale nejvíc nás dostalo s Martinem ten obrázek za náma, protože jako sorry, ten Ronald McDonald s tou pistolí, to je prostě top. Jo, ale to prostě, když jsem se připojil, tak to mě rozesmálo. Jako mám takový dojem, ale že něco s tou pistolí tady bude, protože čuč na to, tady máš ty postavičky a oni mají zbraně, oni mají gany prostě. O, ale ne. A mám takový dojem, že oni jsou nastavení přesně tak, aby to vypadalo jako, že to je prostě on, takhle jak to je prostě. Ježíš. No, bude to zajímavý, OK, jsem na to celkem zvědavej, jakoby příběh z minula si asi nemusíme jako tady nějak říkat, prostě asi tak nějak plus minus víme, co se vlastně dělo, a já si musím rychle předělat sakra webku, protože mi tady začíná něco svítit, boha. OK lidi, webka už je vyřešená, byl to prostě odlesk od nějakého okna a jdeme se to pořádně vrhnout, takže stačí jenom tady prostě jít tady do toho zase exitu a jdeme, počkej, máme si přijít, a to jsme přečetli, já to kašlem. Teda, tak. Počkej, u nás to fakt nechce portnout, jakože fakt jako pravidla. Vážně prostě, dobře no. Ještě dáme story, aby se neřeklo, dobře, ano. To jsme taky viděli a imported no. Jo, prej, jo, a počkej. Počkej, Martina, to neportlo, takže... Jo, jsem tady. Dobrý, no nicméně lidi, samozřejmě pokud chcete další díl, nebo samozřejmě pokud se vám líbit tenhle ten díl, tak určitě hoďte like, a když tu 2000 lajků, je to super, a sakra už mi začíná štvát, že tady fungují stále, někdo nám zvoní na zvonek, tak jo, tady je koupelná. Kurňa, ale hej, vy furt budu tady zvonit, já si srandu? Ne, asi. To je McDonald's Delivery, který ke mně, tam kde já bydlím, tak to nedovážej. Jo, to je super. A proč tam je sakra Wither Skeleton Skull? Počkej, ty... Ale jmenuje se to Wither Skeleton Skull, víš, jako... Ne, pro mě se to jmenovalo Poisonous Meal. Aha, já tu mám Wither Skeleton Skull, ale vidím to jako poisonutý mekáč. Jo. Zajímavý. OK, tady si radši vezmeme jídlo, ať máme jako nešťak na cestu. No tak. Počkej, co máme teď? You again, Ronald. To tam jako jsme měli napsaný, jako že co se týče příběhu. Tak já nevím, jako jestli máme jít ven? Jo, podle mě se nám tady objevil a počkej, co je tady? No nic není. Takový zvláštní, jako, tam možná asi budeme muset jít ven. Tohle je jakoby taková, jak to říct? Zóna, kde prostě máš baráčky, ale když vylezeš tady tudy ven, tak seš někde jako na poušti, mi to tak přijde. Čuž na to, tady jsou prostě zabíká kusy. Jo, pěkný. Dobře, tak asi půjdem do baráku. Schválně. Tam někdo je? Tak. OK, wanted. Ronald the Killer. A Fred the... Fred the Meal Burger, vážně? Ne. Burner. Aha, já tam četl burger. Ježiši. O, kámo, tady jsou zbraně. Tady jsou zbraně. Počkej, co? Já jsem tě dala sebral se všechny náboje, ale mám pistoli. Ne, tady to je. Taky. Jo? Nice. Nice. Paráda, a já mám teda enderperly, jako což je, co se týče, že by to měla být brokovnice, jo, takže... To nikdo neviděl? Place 8 poisonous happy meals on the table. Aha. Jo. Počkej, my můžeme dát jako na ten stůl 8. Tady jo. Na ten. Mhm, máš jeden, viď? No, takže musíme sehnat zbytek. Jo, musíme sehnat zbytek. To bude podle mě v těch čestkách tady, že jo? No, v těch... Ne. Ne? Podle mě to budou mít lidi v těch barácích už. Myslíš? Protože vím, že jeden jsem tady sebral, ale nic víc dalšího. No tak já aspoň můžu sebrat, počkej, co tam bylo, thank you God. Jo, tady mám to. Teď jsem tady promluvil s nějakým NPCčkem a ten mi teď dá asi... ten meal. Jo takhle, počkej, tak já jdu radši nahoru, vezmu si zbraň, jakože FBI open up. A... No nebo já nevím, to ne, to je balkon. Kámo, já tady mám mrtvýho týpka. Pěkný.
jako... Jo, teď tady mám... Počkej, jo, ale... aha, až teď to ukázal ten objektiv. Aha. Jo, my jsme, já tady jsem totiž měl teď dialog s Markem, tady v tom, tady v jednom tom baraku, do kterého jsem náhodně šel. Jasný. Něco říkal o tom, že můj přítel vlastně cítí tu chemikály z McDonaldový továrny. A jo. Že to je blízko vzadu Mineville. Jasný. Asledoval. Já tady mám teda taky dalšího zase mrtvýho teda, jako docela dost mrtvých tady teda jako je, jo, jako já teda když jsem zatím přišel do baráku, tak tam byli samý mrtví. Další mrtvej, ale vedle nich ten mekáč je, jo, tak já nevím, jako mám sebrat. Prostě ho, musíš ho nějak sebrat, jinak dej mi jídlo, díky. Jo. Jinak já mám už, aha, já už mám dva. Jako já jsem dva potkal, ale nemohl jsem je sebrat, takže to je takový trošičku jako zvláštní. Takže se asi spíš musíš kouknout, když tak ty, jestli bys to třeba mohl sebrat, ale tady pojď se kouknout, jo? Třeba tady ke mně. Koukáš? Bude jednodušší, koukej, ty, no. Sebral jsi to nebo ne? Klikl jsem na to pravým normálně. A sebral jsi to? No. No mě se to tehdy jako neukázalo do inventáře. Takže máš teďko tři, ne? Mám teďko tři, potřebujeme mít šest. Se koukni, tady někde? Tady asi nebude. No tady právě byl, já jsem tady sem přišel, pravým jsem na něj kliknul, ale jim to zmizelo. Jo, takže ono to asi dalo mně. Já právě vůbec nevím. To je jako to nejhorší, že? Jako já vůbec jako reálně nevím. Tam v tom baráku, co teďko když do rovně, tak tam jsem taky byl. Tady ne. Ale v tom naproti tady, tak tady jsem taky byl. Dal ti to teď jeden? Jo. Jo, tak dobrý, tak ono to asi dá někomu náhodně. A nebo to je prostě bugnutý a je to dělaný jenom na jednu osobu, ta mapa. A... Ale můžeme to nějak hrát s oba. No. Okej, tak tady teda evidentně nikdo není. Tady to taky nevidím, že by tady něco bylo. Takže to možná, ale nejde to v delivery. To tak já nevím. Právě, hele, že ono musíš lézt po těch barácích a tam něco najít. Aha. No, dobře, já to tam teda tuhlečkům dá odevzdat. Ty máš kolik jich máš u sebe? Mám tři. Takže tři, ještě potřebuji tím pádem dva najít někde. Dva najít, většinou asi musíme prohledávat ty baráky, kde to Ronald rozvezl. No, právě tam jako kde máš tu čestku, že jo, předtím, no. Tady už jsi to otevíral, tady možná ještě jsou uzavřený dveře schválně. Jo, tady je jedna. Pozor. Jo, a teďko já? Čkej. Jo, dal ti to? Dal to mě. No. Ono to dává naopak. já prostě nechápu, ale evidentně tím pádem máme asi všechny. Jo. Tak to tam jdeme dát a schválně můžeme tím pádem jít aspoň teda dál a uvidíme, co se sakra jako bude dít. Co tak vím, tak by tady měl být snad i nějaký Ronaldovi roboti, co jsem tak jako viděl něco. Sheriff, I found out these happy meals and dangerous poisonous. Jasně, že jsou prostě poiznutý. Život je zase strašně rychlý, jak Magor. Takže co říká? Dobře. No dobře, prostě jen tady něco říkal, že jako, že něco s tím Ronaldem, že zase jako je ve vesnici a podobně. A dal nám prej nějakou access kartu. Získal jsi něco? Jo, prej, že musíme zachránit moji vesnici od... zlého Ronalda McDonalda, mám zbraně ve svém kabinetu, který jsme už vzali a musíme encounternout nepřítele v továrně Ronalda. Jasný, okej, okay, tak tady už jsem u toho, že Blue Access Card Required, to tam můžeš dát. Jo. Zajímavý, Martíne, skáčeš? Já jsem totiž... Co? Co? Já jsem vuklej. Aha. Jo, dobrý, teď to jo, mám. Jo, dobrý, už to jde, jo. Jo, ty můžeš otevřít tu bránu. Nice. No právě, že já mám teď... Počkej, já mám nějaký efekty? Chceš zabít? To asi nemám mít. Nezabijej mě, jenom... Počkej. Já jako držím tu pistoli, jako to tam, jak dělal ten Ronald McDonald na té fotce. Ne! Au! Já au! Ušetřím tě toho, Martine, neboj. Vidíš? Aha, dobrý, mám věci. Nice, vidíš, už je to dobrý. Už je to dobrý.
OK, máme tady teda McDonald Factory. Je tady teda McDonaldová továrna na Happy Mealy. Na všechny ty hračky, co tam všechny jsou, že jo? A máme se asi podle mě dostat dovnitř nějak. Akáci to tady teda celý úplně takhle zavřený. No, musíme najít teda jinou cestu. Dead end, OK. Tak musíme asi tudy, OK. Water tank area. Když se divím, že pokud jsme cestovali z Ameriky, tak jsme nejeli přes oceán. Dobře. Počkej, mám tady nějaký věci, nějaký kart v pumpkiny mám jakoby přetexturovaný a mám je někam dát možná? Možná. Vůbec ale nevím kam, počkej, mám... To je něco ve vodě? Ne. Nevypadá to na to, nevím na co to... Ne, to nejde asi na nic položit, předpokládám. Co nám hodil? Jo, měli bychom otevřít entrancu, nic dalšího nemáme, žádný další instrukce. Hele, tady je main tank mi napsáno, tak se s vámi kouknem. Aha, trubka vede do, jo, do tunelu, takže prej asi musíme do tohohle. Do nějakého toho tvýho? Jo, tady musíme do tady toho tanku a proplavat to. Jo, tak jsem si to myslel dobře, jak jsem tady ječko byl. Ale hele, tam nemůžu projít, aha, už to jde. Mě to nešlo vůbec proplout, to jsem si říkal, co to sakra. Okej. Můžeme se nadechnout. Jo. Jde to a jdeme dolů. Tak a kam teď? Jo tudy. Okej. Půjde v pohodě, prostě někam proplaveme a podle mě proplaveme přímo do toho akorát ze spoda. Jakoby tady do tý... Do tý továrny, ne? Protože tady bude nějaký laci... Protože jako tady leka... bude nějaký lacinej jumpscare. Myslíš, jo? Já to ale... čekám. Je to v pohodě. Já už radši vytahávám tu gunu, jo? Ne, asi. Prostě... Bum bum, gavo. FBI open up. Přesně. Ale jo, ale jsme tady. Oh, počkej. Ono to jde instantně po nás, dobře, tak můžeme ho zabít. Chudák. Hele, aha. Ale... Nechci nic říkat. Co je? On mi to přehrál zvuk, jakože se vypl nějaký robot. Jo, mě taky, no. Tak co ty víš, třeba to roboti jsou právě? Jako, nechci nic říkat, já mám jakoby tu brokovnici a ona, to je přetexturovaná enderperla, tak nechtěli jsme to tam možná třeba hodit. A já zase to nechci jako bugovat, jo? Jak vás rozbil tuhle mapu. sakra. Asi tak, ale jste... Oh, na jeden hit, kamo, a mám jedno srdíčko. Tako, kamo, to budou roboti. To budou roboti, prostě na 100%. Ne, asi. Who is this stranger? I'm here to Ježiši. Stop. Ježiši! Václavé! Co je? Koukni se na sebe, co tam bylo? Pojď se kouknout. Chodící Happy Mealy. To si děláš srandu. Proti no. Tomu budeme muset bojovat. No, tak to bude hodně no, zajímavý, tak to, ty krásno. No, to bude sranda. Budeme lidi bojovat dneska s chodícíma Happy Mealama, doufám, že se na to těšíte. Počkej, můžu vzít ty, jo, dobrý, můžu vzít ty bulety. Jo, já jich mám dva staky ještě, takže úplně v pohodě. Já je radši vezmu zpátky, já mám právě že stak, takže nechci můžu přijít. Okay, co tam máš? Já to teď zatím ještě dobrý. Nejsem, takže. Dobrý, já jsem ho oddělal tamhle další ještě, toho bychom taky mohli ještě voden dát. Tak. Jo, pozor, on je tady docela dost, jako jo, musíme se fakt zbavit úplně každýho. Tady je za rohem, pozor. Dobře, Martin už mi tady takhle hezky leze před ránu. Jo. Tak, mrtvej, tady další ze strany. Tamhle ještě v dálce jeden. A podle mě za chvíličku budeme bojovat s tím Happy Mealem. Jo, taky mi přijde. A nechci nic říkat, ale proč mě přišel ten první díl daleko víc scary než tohleto? Ne, tohleto spíš přijde. To je a ten, pak, ten... no, prostě najdou Happy Mealy, prostě budou hororový a už to pojede. Ne, asi. Sakra. No, já bych možná šel tam, kde jsou ty gardi. Protože... Pojď tady dozadu, ježiši. Co tam je?
Je cápek, který po mě hodil něco a jsem zapálený. TNTčko, počkej, co? OK. Hele, second floor level. Lever jsem získal. Shotgun. Mám tak nic. Chceš shotgunu? My jsme stejně klíče, bo já ji nepoužívám. Počkej, protože... já se nemůžu zregenerovat, ne. Já taky ne, mi to nejde, nevím proč. Dobrý no, ale teda jo, půjdeme tady dozadu. Jo, já mám jak mám teda přístup na do druhého patra, jo, takže bychom to potom mohli využít. To se využijeme. No jasně. Prostě hned instantně, bum. Přesně tak. Tak, co máme tady? No, to vypadá jako taky něco. Lever unlock, required to unlock bars, jasně. The crew guards have locked me up, při nějaký Bob, tady máme Boba. Chudák Bob, takže oni ho tady teda zavřeli, proč? Protože. Protože chtěl zastavit Ronalda McDonalda, tady už to tady pečtu. A máme ho teda osvobodit, chápu no. Jo. A takže, je. A co tam máš? Chodí, robotíme ty Happy Mealy. A je. Aha, mě to instantně zabilo na hit. Já tě zabil! A já jsem si myslel, že to byli oni. Super. Sorry. Nevadí. Tak, v pohodičce. Pozor na to, to je, na ten Happy Meal, ten vybuchne, jo? Vidíš, já to říkal. A dobrý. A sakra další. Ne, dobrý. Tamhle další ještě chodící Happy Meal, pozor na to. A oni tam vytvářejí ty poiznutý Happy Mealy. Zmetci. Ne, asi. Umři. Dobrý, pozor. Ty to jsou jak normálně klasický sklet, není přetexturovaný. A. Aha. Ty. A to teď musím projít celý znova, krása. Nevadí. A dobrý, Martin už je tady, lidi, já jsem si by the way teďko tady v rychlosti nastavoval Minecraft, protože nevím proč, ale měl jsem ho nastavený na 128 čanků. Proč? Kdo sakra tohoto nastavoval? To já jsem nenastavoval, trošku jako nechápu. Možná je to ten bedrock, no, klasika, že? No, bedrock. Takže už by to mělo být jako jet daleko líp, doufám. Jinak tady teda jsou teda ty pojznutý mekáče, ty Happy Mealy. Ano, počkej, tady cápek. Dobrý. No, musíme je dostat všechny. A tady je vzadu další lajna. Lajna? Cože, Martine? Těch Happy Mealů. Jo, takhle, jenom Happy Meal. Jo, docela dost jich tady je teda, abych se přiznal. To jsou vlastnici. A sakra, tady na ty pálivý bacha. Ty má jako zapalujou, jo? Jo, mě právě zapálili a mají tam ty vybušný. Zbeci. Kámo, Ronald je tam. Je tam Ronald. S command blokama, pěkný. Dobře, you're just wasting your time here, blablabla. Let's see how true is what you say. Kámo, za tebou! Jaj! To není moc dobrý. Oni tady vše plejsujou, kámo, ty. Jo. Rychle, já jsem umřel. A, díky, Martine. Ne, sorry. Zapty mě Happy Mealy, boha. Kurně, kolik jich tu je? Boha, ale už by jako mohli umřít, ne, že ne? Dobrý. Dali jsme asi všechny. Asi jo. Předpokládám, že tady máme teďko asi, aha, super, další. O což tam bude spavner, kámo? Ne, asi. Já jinak mohl bych poprosit nějaký ty. Mohl, no. Jsem umřel, návím si to. Tady. Nějaký bulety. Jo, myslím. Bulety chceš jít. Já jich mám jenom 11. Já jich mám nějaký už taky jenom 30. Já jsem to. Tady jsou další. V těch čestkách to musíš najít, hej. Takže to vezmem. Dobrý, mrtvej. Tak, tady zatím nic. Já si myslím, že tady bude nějaký ten klíč, co jsme právě měli sehnat. Tak. Na 100%. Ale, ne, shotguna, tak nic. Škoda, furt. Tady další náboje, dobře, 14.
Jinak tu nic moc není, jako... Až náboje. Až tady dalšího. Ježišmarja, další zmetek. Martine, ty tu střílíš celkem nějak rychle, tyjo. Vše klasický taktiky ze Skywarsu. Ze Skywarsu. Ah, mám ten lever. Bow spam. Kámo pod náma, jak je ten mekáč. Jak jde přímo po nás. Krásně retexturovaný Iron Golem. Ano. Hele, jdem tam teda hodit teda ten lever a uvidíme, co to teda udělá. Já si myslím, že ho to teda posvobodí, ale co dál se stane, no to uvidíme, že jo. Na to dostaneme další náboje. A teoreticky bychom mohli vylutovat i to, co má za ním. To by možná šlo, hele, schválně. Počkej, ono se nám to otevře všechno. A nic tam není, kámo. Find a way to access Ronald McMega Meal Controller on the rooftop. Dobře, počkej, ale on má taky zbraň, což je dobré, to se mi líbí. Aha, lever, rooftop lever. Takže se můžeme dostat někam dál, počkej, můžeme jít sem. Pojď, máme jít tady nahoru, hele. Jo, počkej, já to tady ještě kouknu, jestli tady nejsou náboje, protože potřebuji náboje. Oj. No, to chápu. Kolik máš? Kolik jich potřebuješ? 19. Tak já ti můžu dát nějaký, já mám stack ještě. Já teďko tady dostávám všechny ty, co jsou tady nahoře. Mám, jsem ho měl. Mám jinak ráda. My si máme možná dostat asi sem, tyjo, nebo já nevím, přemýšlím. Wow, co se tady vedle mě, jo, to je ten Happy Meal, jsem si říkal, sakra, co tady zase vedle mě vybuchlo. Tak, aha, jo, díky. Já dět! Martine, bože. Já tady vykuknu zatím a jenom, vups, asi jsem tě omlou trefil. Asi. Já tady koukám teďko za rohem, jestli tady něco není, co bychom třeba mohli sebrat, ale nevidím tady, že by tady něco bylo. Právě, asi musíme fakt za tím Ronaldem. No ale tak což tady náhodně jsou položený bedny, který nám dovolí tady vyskočit. Jo, na tady na ten... myslíš? Jo, tady, no přesně tak, na tu můžu římsu. Jsme tady. Someone had entered the Mac Mega Meal Control. All robots be prepared. Ajaj. Prosím TP. Ježiš, sorry. Dobrý. A jdeme proti těm Happy Meal. Kámo, počkej, zastav se tady a stačí tady moc takhle střílet. Pravda. A je to easy. Oj, kámo, to jsou šalkrové. Ne, jak já nesnáším šalkry. Ne, počkej. No a ty jo. To nemám rád, nemám fakt rád šelky, ty kráso. Dobrý, jeden je mrtvej. Zabo. Okej, okay. Počkej, co to je? Kámo, hej, čuž, já mám v ruce mekáč. A to je trident. Nice. Takže ti můžeš podle mě, jo, ti můžeš... No. What? Okej, okay, takže jsme no, asi no. Je zničili. I think this is the right way out of this factory. Okej, okay, máme teda se dostat z týhletý... Továrny. Kámo, já myslím, že bychom to asi měli proběhnout, já na to kašlu. Dobře, tak, tak prej ne. Okay. Až by... Ne. Já jsem chtěl dát, že... Ale střílíš ty, střílíš... Jo, počkej, my vlastně máme tohleto. No, ty tridenty, že jo? Tak to bychom s nima mohli flákat, že jo, jak magoři. No nemyslím, jakože ho držet a potom ho hodit, to ne. Ne, on je to právě, že ten throwable. Aha, víš, co je nejlepší? Ty se dostaneš ven a už jenom to be continued. Pěkný. Takže už je konec, tady máme lidi Ronalda. Čum na něj? Jo, protože já tě musím portnout. Jo, portni mě. Ale Ronald. Krása. We will meet again soon. Paráda. Ještě si krásně vzal brýle. Nice, ok, já myslím, že tady můžeme krásně ukončit lidi, doufám, že se vám tady líbilo tady zase z mekáče, z krvavýho McDonalda a uvidíme se někdy příště, kdy, která doufám, že ta mapa bude trošičku zase víc scary, protože tohoto bylo takový jakože spíš jo, jako akční, takový, tak. Chápem se. A uvidíme, jaký to bude. Tak jo, mějte se zatím, čus. Ahoj.